Gladiátor. Alespoň ten filmový je navzdory své leckdy milé a nenásilné povaze vržen proti své vůli do krutého světa krvavého sportu. Kolikrát musí vytrpět velice komický výcvik, který mu má zvýšit již tak malé šance na přežití v aréně. Pojem arena vznikl z latinského slova arena, což v překladu znamená písek. Tím byla pokryta plocha amfiteátru. Filmy a seriály z gladiátorských klání vytvořily chaotická a brutální jatka. Problém tkví v tom, že protagonisté jsou vykresleni jako gladiátoři, ale jakmile se ocitnou v aréně, je s nimi zacházeno jako s trestanci odsouzenými k popravě. Kéž by Maximus chápal, proč se diváci nebaví. Lidé chtěli vidět dlouhý, nejlépe vyrovnaný boj a místo toho dostali několika vteřinový nekoukatelný masomlejnek. Jasně, že se nebaví. Asi to nepřekvapí, ale hollywoodské vyobrazení je značně přehnané. Gladiátorská klání nebyla zpravidla tak krvavá a nekončila nutně smrtí. Se vší pravděpodobností měla jasná pravidla a rozhodčího, který na zápas dohlížel. Ani všichni gladiátoři nebyli nuceni bojovat. Našlo se velké množství dobrovolníků. Ti by se těžko hlásili, pokud by se jejich šance na přežití blížila nule. Odkud ale bereme jistotu, že to mají filmy špatně? Díky vykopávkám gladiátorských škol víme, jak gladiátoři žili. Jedna z nich je i v sousedním Rakousku. K dispozici máme i kosterní nálezy z gladiátorských hřbitovů a náhrobní kameny vyprávějící příběhy z posledních chvil bojovníků. Jeden takový je v Turecku v Efezu a druhý v Anglii v Yorku. Všude přítomné malby a fresky značí, že se gladiátoři těšili velké popularitě. Zdobili vily, taverny, lázně a další veřejné budovy nejen v Itálii, ale i ve Francii, Británii, Německu, prostě všude, kde Římané byli. Podobizny bojovníků se objevovaly ale i na vázách, talířích, keramice a olejových lampách a dalších předmětech každodenní potřeby. Děti si hrály s terakotovými figurkami bojovníků. Gladiátoři se dají přirovnat k dnešním vrcholovým sportovcům. Pompeje patřily mezi první město, které mělo kamenný amfiteátr, kde probíhaly hry. Tamní gladiátoři byli vyhlášení a patřili mezi elitu. Díky výbuchu nedaleké sopky zamrzlo celé město v čase. Pompeje vydali mimo nápisů výsledků her i další pouliční kresbičky, připomínající dnešní grafity, které nám přibližují tehdejší každodenní život. Okolí gladiátorské školy a amfiteátru byly nalezeny i helmy s další výstrojí a výzbrojí. K dispozici máme samozřejmě i písemné prameny od historiků a filozofů, kteří se zamýšleli nad uspořádanými kláními a porovnávali je s těmi předchozími. Zamýšleli se i nad morálkou lidu, protože k hrám obvykle patřilo vykonávání poprav více či méně zvrácenými způsoby. K tomu všemu ještě dojdeme. Zpočátku se uvažovalo, že gladiátorská klání byla přejata od Etrusků. Dnes uznávaná teorie je však přesvědčena o tom, že klání pochází z pohřebních rituálů z oblasti Kampánie, což není zase tak daleko od Říma. Ještě v roce 300 před naším letopočtem byli tzv. Samnité, žijící v Kampánii nepřátelé Říma. Ti věřili, že na pohřbu je povinnost prolít krev, která měla usmířit živé s mrtvými. Pohřební rituál zahrnoval souboj dvou troků. Ti byli cvičeni v boji s libovolnou zbraní a předpokládá se, že nevěděli, čemu tento úm použije. Historik Livius datuje první rituál souboje v římském podání k roku 264 před naším letopočtem. Na pohřbu Decima Junia Pera se střetly tři páry bojovníků. Další existující zmínka je až z roku 216 před naším letopočtem a ta popisuje střet 22 párů bojovníků. V roce 183 před naším letopočtem počet vzrostl na 60 párů k uctění Publia Licinia. Souboje probíhaly zpravidla ve Foru Románu, kde k této příležitosti byly postaveny dřevěné lavice. Nejbohatší vrstva Římanů si tímto způsobem dokazovala svou moc a finanční prosperitu. Pohřeb se stal možností pro pozůstalé blízknout se a případně si i vylepšit tímto kláním jejich postavení. Docházelo tak k neustálému předhánění, kdo uspořádá větší a lepší akce. Počet bojujících dvojic se zvětšoval, stejně jako počet vytvořených posmrtných masek nebo štíka. Masky předchozích zemřelých z rodu na sobě při průvodu nosili herci a působilo to, jako kdyby celý rod stál z mrtvých, jen aby mezi sebe přivítal nové příchozího. Na pohřbu figurovali nejen herci, ale i zástupy profesionálních truchličů. Maska zemřelého se po pohřbu uložila na dobře viditelné místo v domácnosti. V rámci politického boje a kupování si přízně lidu začali bohatí jedinci prahnoucí pomoci kalkulovat s tím, kdy pohřební zvyklost obsahující boj zrealizují. Postupem času se spojení s pohřbem začala vytrácet. Například Marcus Aemilius Scaurus postavil dřevěný amfiteátr, kde pořádal zábavu a za dva roky byl zvolen do vysoké úřednické funkce. Vedle sebe tak byly pořádány soukromé a o svátcích i státní hry.
Cezar v roce 65 před naším letopočtem zafinancoval hry k uctění svého otce, aby zapůsobil na své rivaly v senátu. Tou dobou byl ale jeho otec už 20 let po smrti. Přípravy byly tak epochální, že musel zasáhnout stát a stanovit maximální počet párů bojovníků, kteří se mohou střetnout při hrách. Vládnoucí vrstvě se přestávala líbit myšlenka, že po Římě může chodit bohatý člověk s malou armádou vycvičených gladiátorů. Limitní hranice byla stanovena na 320 párů. Po pádu republiky se jednotliví císařové snažili zalíbit lidu grandiózní podívanou. Nejdříve v dřevěných a později v kamenných amfiteátrech. A nejen tam. Hry se před výstavbou Kolosa odehrávaly i v Cirku Maximu, Foru Románu nebo Saeptě. Bojovalo se do prvního zranění a následné kapitulace nebo i na život a na smrt. Hry přitahovaly takovou pozornost, že v průběhu jejich konání byly ulice plné přespávajících lidí a nezřídka docházelo i k ušlapání vdov. Stát brzy musel regulovat i to, kdo mohl pořádat hry. Jeden podnikavec postavil u Říma dřevěnou arénu a aby stavba nebyla tak nákladná, rozhodl se šetřit na materiálu. Během prvních her se amfiteátr zřítil, což mělo za následek zranění a úmrtí až 50 tisíc lidí. Postoj ke hrám jednotlivých císařů se lišil. Augustus zakázal zápasy bez možnosti žádat bojovníky o milost. Ne, nebylo to pro ochranu samotných gladiátorů, ale pro ochranu státní kasy, ze které se hry platily. Případná smrt gladiátora musela být totiž tučně kompenzována jeho majiteli. Netrvalo to ale příliš dlouho a duely bez možnosti zdát se opět vkradly do arény. Třeba Marcus Aurelius, který se objevuje i ve filmu Gladiátor, neměl rád zbytečné krve prolití. Pokud se účastnil her, bojovníci bojovali výhradně se dřevěnými zbraněmi. Ve finále se jich ale příliš neúčastnil, jelikož se věnoval bojům s Germány v severních okrajích říše. Zprvu je třeba říct, že ne každý, kdo se objevil při hrách v amfiteátru, byl gladiátorem. Diváci se mohli těšit na lovce divokých zvířat, takzvané venatores, dále na bestiarii, cvičené experty v boji se zvířaty, noxi byli odsouzení zločinci, zajatci a otroci a jejich participace v aréně byla krátká. Byli předhazováni šelmám nebo proti sobě bojovali jen s meči bez jakéhokoliv brnění. Mohli být posláni na smrt do souboje s ostřílenými gladiátory nebo popraveni ve finálním aktu ponižujících historických a mytologických divadelních miniher. Za účastí popravčích čekala ty šťastnější smrt mečem, ty méně šťastné upálení nebo ukřižování. Vrchol dne představovali duely profesionálních gladiátorů, kteří obvykle bojovali jeden na jednoho. Jsou zaznamenány i hromadné souboje. Dekret stanovující ceny za gladiátorské vystoupení jasně odlišuje skupinové bojovníky, takzvané gregarii, od profesionální třídy gladiátorů a připisuje jim mnohem nižší odměny. V dopoledním bloku umírala zejména zvířata. V rámci her docházelo k zápasu vyhladovělých a vyprovokovaných divokých zvířat. Medvěd mohl zápasit se lvem nebo třeba býkem a aby k zápasu došlo, zvířata mohla být spojená řetězem. Hony byly obohaceny rekvizitami květin, stromů a kamenů. Maso ze zabitých antilop, nosorožců, zeber, jelenů a dalších zvířat se rozdalo divákům, nebo o něj mohli soutěžit v jakési loterii. Při Trajanových 123 dní dlouhých hrách na počest získání Dácie, což je zhruba dnešní Rumunsko, bylo zabito 10 000 zvířat. Hadrián ho ve svých 120 dní dlouhých hrách překonal a nechal při nich zabít ještě o 1 000 zvířat navíc. Show ale mohla místy připomínat i to, co známe z cirkusu. Předvádění exotických tvorů, slonů a tak dále a různá představení krotitelů zvířat. Program mohl být proložený různými komickými čísly. Burleskou nebo kláním slepých, se zatemněnými helmami se dřevěnými meči, nebo dále různými hrami ve stylu obrany dřevěné věže za neustálého schazování útočníků, kteří se na ní snaží vylézt. Diváci si mohli užít wrestling, box nebo i atletické klání. Nebo ukázku zajatců, proti kterým byl nedávno sveden boj na samém okraji říše. Poslední gladiátorské zápasy se velmi odlišovaly od hollywoodského vyobrazení bojů na život a na smrt. Standardnímu boji jeden na jednoho dohlížel rozhodčí a v případě nutnosti gladiátory rozděloval svou dlouhou tyči. Boj mohl skončit vyčerpáním nebo poraněním, které gladiátorovi nedovolovalo pokračovat. Natažení prstů směrem k pořadateli her, kým mohl být třeba císař nebo lokální guvernér, značilo uznání porážky a vydání osudu do jeho rukou. Poražený byl většinou šetřen. Pokud podal naprosto otřesný výkon, kterým si nezískal publikum,
Naslouchající editor mohl rozhodnout o jeho smrti. Zdviženým palcem směrem ke krku bylo diváky naznačováno, že by měl zemřít. Smrt ale nebyla žádaná. Pořadatel her, který si gladiátory na svou akci pronajal od jejich majitele, musel v případě jejich úmrtí platit vysoké odškodnění. To znamenalo 50-násobek ceny pronájmu. Valerie Hope došla při svém výzkumu k poznání, že gladiátorský duel přežilo 8 z 10 poražených, tedy většina dostala milost. Případná gladiátorová smrt hned v prvním zápase by bez odškodnění byla pro lenistu velmi ztrátová, s ohledem na to, co jeho výcvik, strava a ubytování stálo. Pokud pořadatel toužil po zápase končícím smrtí, musel si výrazně připlatit. Nápisy z Pompeji ukazují, že například Silas s 26 absolvovanými zápasy se utkal s Ostoriusem, který měl za sebou 51 zápasů. Silas zvítězil a jeho soupeř byl ušetřen. Ten den bojovalo dalších 7 dvojic. Ze 14 mužů zemřeli 2. Další malůvky na zdech popisují skóre bojovníků. Neronian zápasil 14krát, z toho 12krát vyhrál a 2krát dostal milost. Kreunus bojoval celkově 7krát, z toho 5krát zvítězil a 2krát byl omilostněn. Nebo třeba náhrobek Sekutora Flamy. Popisuje slušných 34 zápasů, z toho 21 výher, 9 remíz a 4 udělené milosti. Gladiátory poháněla snaha o dobrý a dlouhý boj k uspokojení diváků. Pokud předvedli velmi dobrou show, mohli odejít jako vítězové oba, tedy remízovat. Pokud podali špatný výkon a jejich boj působil secvičeně nebo byly údery příliš pomalé, byli vypískáni a jejich reputace značně klesla. Mnohdy proti sobě bojovali gladiátoři ze stejné školy. Proč by netrávili čas s poctivou přípravou choreografie boje? Případnému podvádění nahrávají i helmy, které zakrývají ústa a brání divákovi vidět bojovníkovi tvář. Mohli si při boji pomáhat dávání pokynů? Gladiátoři byli ve skutečnosti trénováni spíše k donucení protivníka zdát se nebo k jeho zneschopnění než jeho rychlému zabití. V období republiky existovaly etnicky specifické třídy bojovníků. Samnita, Gal a Trák znázorňovali nepřátelé Říma. Postupem času nemuseli být bojovníci nutně daného původu. V období přechodu republiky do císařství se v rámci politické korektnosti museli třídy změnit. Z nepřátel se staly národy integrované do říše. Až na Tráka se specifické etnické třídy bojovníků přejmenovaly. Míchaly se dvojice, které nabízely zajímavou podívanou. Proti lehce obrněnému Retáriovi, jedinému bojovníkovi bez helmy, se sítí a s velkým dosahem díky trojzubci, se postavil obrněný těžkopádný Sekutor s krátkým mečem. Některé typy byly populárnější než ostatní. Víme, že publikum se dělilo na fanoušky velkého a malého štítu. Mezi nejoblíbenější klání patřilo střetnutí Murmila s Trákem. Oba nosili velké helmy. Murmilo nosil menší štít a zahnutý meč, zatímco Trák byl vyzbrojen velkým štítem a mečem. Typů gladiátorů bylo samozřejmě více. Po nástupu do gladiátorské školy jim byl podle osobních předpokladů přidělen vhodný typ bojovníka a podle toho byl přizpůsobený výcvik. Equites přijížděli do arény na koni a stejně jako provokatoři byli obvykle párováni s ostatními v rámci své třídy. S Sedarii přijížděli zase s pompou na voze a Dimakerii bojovali se dvěma meči. Shisores měli návlek na levé ruce zakončený čepelí a třeba Lacuarii používali laso a dlouhý meč. Boj byl oproti chaotickému a rychlému krveprolití známého z filmu založený na ukázce jejich umu boje a dlouhé výdrži. Nevíme, jak přesně vypadal gladiátorský výcvik, je všeobecně přijímáno, že byl intenzivní, což potvrzují kosterní nálezy. Dávalo by smysl, kdyby se gladiátoři metodicky učili různé pohyby, podobně jako tanečník a souboje, tak mohli mít jasnou strukturu. Po zhlédnutí mozaiky s dámou s činkami se zdá, že posilování s váhami nebylo neobvyklé. Můžeme se domnívat, že gladiátoři s váhami cvičili a utužovali si tak fyzickou kondici. Bohužel neznáme ani přesné znění pravidel, ty se nedochovaly. V případě, že byl gladiátor zraněn v boji, čekala na něj nejlepší dostupná péče. A pokud bylo jeho zranění velmi vážné, byl ušetřen dalšímu trápení úderem palicí do hlavy. To potvrzují kosterní nálezy z gladiátorských hřbitovů. Gladiátoři byli odsouzeni zločinci, zajatci a otroci, které původní majitel prodal specificky do gladiátorské školy. Stali se tak majetkem lanisty a započali svůj výcvik. Museli to být silní a zdraví jedinci, ideální byli třeba bývalí vojáci. Odsouzených zločinců určených ke gladiátorskému boji bylo občas tolik, že se museli stát obyčejnými otroky, protože ve školách nebylo místo. Někteří odsouzení byli posláni do škol pro boj se zvířaty.
Už v období republiky se do gladiátorských škol hlásili dobrovolníci. Pro chudinu to byla cesta k bohatství a novému životu, dobrodružné dobrovolníky z vyšších tříd mohla přitahovat sláva. V raném císařství se dobrovolníků hlásilo více a více. Finančně to bylo zajímavé zejména pro zadlužené osoby, které mohly touto cestou poměrně rychle nasekané dluhy umořit. Standardní kariéra pro gladiátora znamenala 2 až 3 zápasy ročně po dobu 3 až 5 let, kdy mohl získat svobodu. Oproti 25 letům v legii to nezní zase tak úplně špatně. To znamená, že gladiátor musel projít zhruba 6 až 15 souboji, aby se mohl stát svobodným mužem. Víme, že Tiberius lákal své oblíbené, již vysloužilé gladiátory tučným bonusem zpět do arény. Určité množství z gladiátorů si tak dozajista vydobilo svobodu. Předpokládá se, že 5 let v aréně přečkalo 60 až 80% z nich. Po ukončení kariéry se mohl stát gladiátor třeba trenérem, rozhodčím nebo bodyguardem vlivné osoby. Gladiátoři se pohybovali na hraně obdivu a zavržení. Dle tehdejších cností vykonávali nedůstojné povolání všichni baviči, jako herci, závodníci na vozech a koních, zápasníci, jejich trenéři a třeba i prostitutky a pasáci. Zároveň ale u gladiátorů byla obdivována mužnost a stoická statečnost při přijímání smrti. Filozof Cicero po vzoru gladiátorů přijmul smrt a nastavil krk svému vrahovi. Nejúspěšnější gladiátoři byli extrémně populární a byli známí v celé říši od Egypta po Británii. Na hrách bylo možné získat suvenýry na památku. Ženy byly ochotné zaplatit velké sumy za lahvičku potu jejich oblíbeného gladiátora, jejíž obsah následně použili jako součást parfému. Při gladiátorských kláních nesporně docházelo k úmrtím. Navzdory tomu, co ukazují filmy a seriály, to ale nebylo žádané. Gladiátoři byli cenným zbožím a jejich úmrtí zvyšovalo již tak vysoké náklady her. V případě zranění se těšili velmi dobré péči. Těžko by jim byla poskytována, pokud by byly určeni k rychlé spotřebě. Arena zlákala velké množství dobrovolníků, kteří by se po zhlédnutí gladiátorských bojů z filmů a seriálů dobrovolně asi nepřihlásili. Riziko existovalo, nicméně ho spousta svobodných mužů vyhodnotila jako malou překážku k cestě za slávou a bohatstvím. Filmy a seriály mnohdy pracují s hrdinou jako gladiátorem jen mimo arénu. Jakmile se ocitne uvnitř, rázem se z něj stává čekatel na popravu, který nějakým zázrakem vyvázne nebo vyvraždí během chvíle celou arénu. Nepochybuji o tom, že by film z gladiátorského prostředí založený na reálích byl zábavný a divácky úspěšný. Přesto je poptávka očividně spíše po hloupých mlátičkách s litry krve.